Dneska jsou Vánoce a tak jsem si pro vás připravil speciální video, který bude Akinátor hádá vánoční věci. A jako první se pokusí uhádnout Ježíška. Takže je vaše postava ženská? Není. Je skutečná? Samozřejmě, že ano. Jestli má lidský nos? Za mě jo teda. Je z nějaké hry? To asi úplně není. Jestli má speciální schopnosti? Ano. Je to superhrdina? To ne. Je špatný, to bych teda určitě neřekl. Jestli bojuje, to asi úplně ne. Jestli dělá EDM hudbu? Jasný. Jestli byl v Alcatrazu? Ježíšku. Jestli je to chyba, to určitě ne. Jestli se narodila v prosinci? Ano. Nevím, proč mám obrázek ze South Parku, ale jo, skoro to i trefil. Jako další se pokusíme uhádnout vánoční stromeček. Takže je to elektrické. No, jakoby je tam, takže dáme, že i jo. Používáme to k hraní videoher. Ne, je to pro dívky hlavně. Určitě ne, je to i pro chlapáky. Je větší než kytara, ano. Má to sedátko, nemá. Dá se to najít v domech, ano. Slouží k ochlazení něčeho, ne. Pochází ze severu, ale ten můj určitě ze severu nepřichází. Souvisí to se zimou, ano. Je obvykle zelená, ano. Jsou na něm ozdoby, ano. Je to oděv, určitě ne. Má žlutou hvězdu, ano. A je to vánoční stromeček, tak tohle bylo extrémně rychlý. No a jako poslední si zkusíme uhádnout dáreček. Takže je to elektronické. Není to elektronické. Můžeme si to koupit? Určitě ne, nosí je Ježíšek. Je to součást lidského těla? To asi úplně ne. Je vyroben z kovu? Dáme, že nevím, protože ten dárek může být vyrobený z čehokoliv. Je to ocenění? Ne. Dá se otevřít nebo zavřít? Pozor. Ano, dá. Je to venku? To většinou není. Vytváří kouř? Ne. Napíšeme na něj své jméno? No my asi ne, ale Ježíšek ano. A je to dáreček. Let's go.